Ok, zdar lidi, já vás vítám u dnešního videa. Dneska tady máme pokračování Resident Evil 8 Village, neboli Village. V dnešním díle se podíváme dál, co se stalo v minulém díle, jste samozřejmě viděli na začátku dílu. A my to nebudeme dál obkecávat, hraju já samozřejmě. V minulém díle hrál krásný náš Snowman, nevím jestli krásný, ale prostě hrál. A v dnešním díle se teda pustíme dál, já už si teda ani nepamatuju, kde jsme skončili, my jsme skončili tady přesně. No jak tam hořel ten její táta. Jo, ten její táta, jak nás tady napad, jasně. No jakoby nás ne, žumpař. No jakoby vlastně napad. A ona ho vlastně zastřelila. Jeho vlastní dcera. Money. Hovno. Takže my dali jsme si od toho chvilku tykonc voraz, takže tykonc nejsme až tak vyděšení, ale... Truck key. Lockpick! Komu nádhera. Počkej, a můžeš jít otevřít i toto? V tom případě i to kolečko od těch dveří. Co, jaký kolečko od těch dveří, ty no, od těch obrovských, od té brány, jak jsem tam jo. Otevřil kolečko. Ale jak se k tomu tykonc dostal? Nemáme klíč? No ten lockpick, ale. A jo, asi ty to potřebuješ na malý klíč. No. Tak pojď ty kundo, už to tady začíná hořet. No. Výborně. Paráda. Jsme profesionálníkové, protože nastartuje to. Ty vole, nastupo nemel! Ty ať nastoupí na ty vole. Aha, ok, nastartujem do piči. Ty vole, to zrychlilo, ne? To má akceleraci, ty vole, z 0 na 100. Tak jo, vole, nastup si. Jo, hezky se to líp, ještě tohle pro... Ty vole, zastav, ne? Je, to je krypel. To je rampelník. A ona jak... Ona vystoupila. What? Začíná to hořet, řekl bych. No, tak... Tam jsou ale schody, tak proč nejde na tě schody, no? Ono je rozbil. To je piča. Proč bys tam kam třeba nechodil? Protože to třeba hoří. No, tak to bude hořet i nahoře. Jo, ale jako chceš uhořet dole nebo nahoře? Dělej ty, vole, trošku si zakrý ústa, vole, protože jde kouřík. Děkuji, já ti taky děkuju. Trošku přidej, ale vole, neumíš běhat, kurva, děvko, skurvená. Ty vole, ještě jít se propadni, ne, ty kriple. No, pojď ty, kundo, zajebana. Tak, hop. Jo, mají to hekla, ne? Ona asi to okno nevidí, vole. Ty ochráním. Vytá si meč. Polipte se. V tom případě je chudíčko. No. That place is full of nothing but blood and death. And I don't want to be alone while you're... Aha. Father? Huh? Já prdel. Nechoď tam hlavně, ty vole, ona spadne s ním i. Je Elena, ne? Elena, ale Elena. Ty krávo. No, ty seš píča tupá. No. To by poslední přeživší. Tady tady je. A my. No, jakoby jo, ale poslední tvé chyt se, ty krávo, nech ho bej! Ethan, go! Ne. Save your daughter! Ty vole. No a ty kouska, on by ses mohl zachránit! To je kráva. No, tak jsme přišli o naší královnu. Nebo ne. Nebo ano. Všichni... Kamu... Jich tam kamo třeba, já nevím, kolik jich tam bylo, třeba 7. No, jsou mrtví. 6 asi jich tam bylo, no. 6. A pak tam byl vlastně ještě ten jeden přece venku s tou gunou. Který se despavnul. No. No, tak jsme asi v píči. Bože, tady nemáme zase nějakýho, ale venku je ten týpek. Takže jdeme ven oknem. Jdeme ven oknem. Nebo okno jde ven oknem. Nebo okno jde ven, venkem. Že by. No běž a nečum! Fakt? Je prokleté? Nekečláš nahoru. Ty vole, toho nebolelo? Ty vole, on nemá prsty, ještě se mrdne. Ne? Nemá prsty.
Co? Víš, že to nebojíš, že nemá prsty. No právě, ale má tam toto nezašitý, nic tam nemá. On ti mrdne. Nejde to zavřít, takže my jdeme dolů. Protože máme velkou říť. Bude tam ten deepak? Není. Můžeš to otevřít. Můžeme to otevřít. Jo. Nice. Nice. Takže otevřeme teda ty velký vrata. A dostaneme se do castlu. OK. What? Ne. Who's there? Stop! Mother Miranda! What? Hey! What? To je ten týpek s ganou. To je Miranda. Tak počkej! Ta typka s takovým s tím červeným bokem. Víš, jak jsem říkal? No jak jsem jí trefil. Ne. Tu ne. No jak jsem trefil tu sochu. A jak ne. To červený oko. Na té fotce. Přece. No. No. To máš si říkal, že ji znáš. Ne, to ne. Ta jak měla, jak jsi říkal, že to je Ježíš. Jo. No. Tak to je byla ona. Jo, že měla zvony, kámo. Oh shit. Dozněli. Jo. To tady ještě prošmědím, protože ty si to nestih. Tady nic nebude. Jak to víš? Vím to. Jak? Ty jsi jako profesionální player? Mhm. Musíš druhou stranu. A na druhé straně jsi byl? No tam jsem, že ho prohledával. Tam jsem, že ho kudlou do toho. Kudlou. Co je, vole? Nic, vole. Jaký problém, vole? Tady byly kamaty kukuřiční děti, vole. Jo, kukuřiční děti, hele. No, vidíš, bedna, vole. No, náboje, vole. Už bychom měli bez 12 nábojů. Kripl. To já se tady jako už dezorientuju. Hele. Oh, rusted scrap. Thank you. Mhm. OK, tady to máme teda prohledané. Ten teda... Babčo! Babes! Ty krávo, co tady zase kreslíš? Já na ní nemůžu zamířit. Tamhle nahoře, jo, tam je zase nějaký klíčku. Nechám tě tady, babko. Nech ma být. Hello. To je ona, že jo? To je ona, ta Miranda si myslím teda. Tady Dimitresk a pak už tady je ten Fraja. A pak už nevím kdo. Já si to uložím. Kdyby nás někdo zabil. Čekaj, podívej se ještě na tu mapu, na kterou jsem se dělal, jestli tam ještě něco není. Dobrá kvalitka. OK, no nic tam není teda. No, tam bábes, už ještě, je tam, kráva. Tak my jdeme asi dovnitř, ne? Chceme jo. Tam? Já tam jo. Moc jako teda nechci. Demon chest. OK, máme to tam. Já se ještě tady porozhlídnu, jestli tady něco není. Třeba něco napíš. Hele. Co? Nejde se otevřít. Já tam myslím, kámo, že už tady někoho seká, kámo. Nejde to, no my jdem teda dovnitř. Ne, mně se tam moc teda nechce. OK, jdeme do Transylvánie, nebo do Dimitres castu. Hele, ano. Myslíš, že někam vede. Nikam. Můžu tady být rybky. Můžu tady být rybky. Ne. No, to teď nevylezu. Dobrý. To máš škoda, že nemáš víc těch broků, ty vole. To je ono. Bych byl jako klidnější. What? Ty vole, tam se mi moc nechce, jako. Okej, okay, sudy s pivem nebo s vínem asi. Zamčeno z druhé strany, paráda. Co to je?
Co jsi švestkina? Jabka. Víno. Hele, okej. Okay. Kdo to je, ty vole? Ty ten budeš jako bojná z toho. Jo, to je z ty fotky. No. Kamo, on ovládá kov? Who the fuck are you? Oh, you're not local. Jo, on není, jo. Aha. What? Mother Miranda's gonna love you. Aha, tak on je s Mirandou, vole. What? Takže on ovládá kov. Paráda. To se nechytí. Tak tohle je asi další boss. Tedy. Wait, you're whining. We're almost there. No, zatím se nám to tady tam moc dobře nevyvíjí teda. No, jako já jsem čekal, že tady budou ty potkani. Ty zombíci. No. Ty mluví, tyve, to ta panenka. Z té pohádky asi ne. Ty vole. To je to monstrum z té první fotky. Hele, tam je ta vysoká ženská. To je Miranda, ne? Miranda je uprostřed, si myslím. Dimitrescu je tady vlevo. Ta obrovská. Upírka. Tamhle je ta obluda. Tamhle nějaká ženská s tou panenkou. I've heard all your arguments. Some of you were less persuasive than others, but I've made my decision. Heisenberg, the man's fate is in your hands. Heisenberg. Mother Miranda, I must protest. Heisenberg is but a child, and his devotion to you is questionable. Give the mortal to me, and I will ensure he is ready. Shut your damn mouth! And don't be a sore loser. To je Thor, skladivem. Quiet now, child. Adults are talking. I'm the child. You're the one who's arguing with the world's decision. If it was well done. Oh, keep drawing. Come on, come on, hold it. Actually, pick your ego. Hey, don't I get a say in this? Fight. My decision is final. There will be no argument. Remember from when? Jak udělá Havrana, ne? Thank you. Jak má to Sigo? To je docela dobrá říct. Likani. Oni se jmenují Likani. Shit. What? Na co jsme připravení? Ty vole, málo jsme měli po koulích. Oh shit. Ej, ty vole, ale běž ne, když asi počítá. Běž! No. Skoč! Proč jsi neskočil dřív? Showtime! A běž. Ty vole. Oh shit, kámo, ale my nemáme zbraní určitě. A ještě jsme spoutaní, paráda. Jo, tak tam nejdu. Prokopí to! Ty buzno. Ty vole, tady zase něco bude určitě. Jo, hele, světla, pojď. Kam ať tady lezou, ne, kareténí. Ty vole, děda! Bus! Děda mrázů! Teď nás trefí, ty vole. A jsme dead. Kamaráde, kdyby si nepřežal, kdyby si chtěl, kámo. Oh, shit! Dobrý, netrefil ho. Kam padá, vole? What? OK, kam padáme, vole? Není mě zajímalo teda. Jaká věznice. Jsi pořád naživu? Neuvěřitelné. Oh no. Tamhle cesta. Prostě to člověk vyblej. Pojď, otevřej to. Pokud se. Dobrý. Jo, ono to je i tady. Oh no. Oh shit, tady jsou nějaké věci, běžíme. Kam mít? Kam mám jít, vole?
Tady je mezera. Kala, a to mě trefí, ne? Se otočím. Načím na to. Ty vole, ty ono nás to rozpoutá. OK. My žijem. Hodně blízko, fakt. Hej, já bych tu normálně tu svoji dceru nechal. Je, my máme zbraně, let's go. 300 lei. Handgun. Ještě může. Takhle. A podle mě jich tady bylo víc krabic ještě. Já vůbec nevím, já mám podnítí, že dvě. Jo. Tak jdem dál. Ty vole, ale kámo. Takže Heisenberg, ta Miranda, potom tam byla ta vysoká Dimitresk a potom ta Vobluda. Byla dobrá babka, tyhle. A s tou panenkou. What? Bacha, usne. A jo. Tady jich je, kámo. OK. Srdce, jako jsem posranej. To je ono, že jo, jak jsme se o to řízli. A jo, a jo. Že teď to můžem použít? Jo, můžem. OK, nemůžu jít pryč? Můžu? Tak what? Nemůžeš. Jo, on to tam je zamčený. Takže musíme tím výtahem nahoru, paráda. No, jakoby... Jo, ona to není výtah, aha. My se dostáváme někam dál. Ven? Zase, tak my tam přijdeme a jsme zase venku. Jako neříkám nic, ale jsem, jo, aha. Krásný. Tohle je Ježíš, kamaráde. Ne, chtěl jsem je trefit, ale nepovedlo se. Kamu, tyva, jestli tohle bude pět bossů našich, tak jsme docela v hřiti, bych řekl. Co se děje? Ty vole, co to je, kor? Ty vole, Vojta Máru. Ne. I must say, that castle arouses suspicion. Yeah, and so do you. What? But a humble merchant. Ty jsi za tlusto prda. Tak to asi bylo lepší, kdybychom ho jako se sebou neměli. Jako. Koho? No tady toho. Proč? I can provide. Open the shop? Jo, tak u něj se dělá ten shop. Jo, takže tady si můžeš kupovat za ty goldy, za a i prodávat. Jo, my můžeme prodat zbraň, proč bychom to dělali. Tak jako, že bys... Prodat? OK. Proč si prodal brokovnici? Ne, mám jí. 4650 máme teda. Jo, tady si můžeme i vylepšovat. Aha. Jo, větší inventář asi tohle, jo. Je na výrobu těch... Broků. Tak to já koupím asi, že jo. Nebo ne? Tak asi jo, asi bys to mohl koupit. Okej. Okay. Ano. Okej. Okay. Máme ještě 1650. Máš ještě dost. Jo, tady můžeme potom kupovat. OK, tak to bychom měli teda. Já už nic prodávat nebudu. OK, díky, tu stěchu. A jak on se jmenuje? Říkal to, nebo ne? Neříkal. Nebo ne, alespoň jsem si toho nevšiml teda. Kokutek. OK, tak my jdem zase do toho hradu, vole. Počkej, podívej se, co ještě mají za plán těch výrobu těch broků, co budeš potřebovat. Gunpowder, Rassitzkerb a Hemfloy, takže všechno, takže tady potřebuju jenom
Gunpowder a Rusty Scrap a na tady to potřebuju všechny tři věci, které mám. Okay. Paráda, no. Počkej, hele, ale tady bylo... Journal. A Duke se jmenuje. Duke? OK. Teď si píšeme jako příběhy? Asi poznámky, no. To bychom na to nezapomněli, jo, nevím. Nebo bychom si to mohli připomenout. OK, my teda jdeme do hradu. Jak dlouho už natáčíme 21, tak ještě 5 minut. Tak, a jsme vevnitř. Tam jsou nějaký kurvičky. Castle Dimitrescu. No. Jakože bych je nazval kurvičky, teda ne. Three daughters. Bella, Cassandra and Daniela. OK. Asi ta dvě jsou mrtví a jedna je furt ještě asi živá teda. Jak to víš? No tak jakoby, když tam jenom jedna, tady v tom hradu. Jo a jo. Aha. To je pravda. Ale máš tady. Gunpowder. Jo, už se můžu vytvořit. Parák, máme tři, takže pět. Jo, maximum je pět v zásobníku. Kangamo. OK, máme docela dost nábojů, to je fajn. To je nějaký výtah, můžu ho použít. Za 500 coinů. Ne, ten mám tady. Ne, tak ne. Jo, ono to nejde, ještě to nic nedělá. Paráda. Ale boty tam byly. Teď nevím, tady něco naběhne. Hello. Hello, tady něco, jo? Ne. Zamčený z druhé strany, paráda. Báza. O, broky. Kamu, já se tady docela jako bojím chodit. Mně to připomíná, kámo, ten barák z těch minulejších dílů, kámo. Jo, tady ten místnost, slyšel jsem křik? No. Kámo, what? Dveře. A jak se tam jako dostal, vole? Kdo? No, ten, který tam chtěl sedět. Nevím. Labirint. Aha, takže my na to potřebujeme nějaký kolečko, který do toho vložíme. A pak to nakláníme, aby se to dostalo tady k tomuhle z tomu. A potom se nám to otevře a že za to můžeme dostat jako dobrý money. Toho Duka. Ulož to. Paroda. Tak, OK. Nic jiného tady už není, koukám. Hmm. Tak mi jdem ven teda. Tady je všechno asi jiný, zamčený. A tak půjdeme nahoru až v dalším díle, nebo? Počkej, já to jdu zkusit, jestli to je otevřený. OK, OK. Měl jsem ještě tady jedny dveře uprostřed. Zamčený? Tak a mám jít. Dveře uprostřed. Tak asi tyhle ty. Co je, vole? Jo, kacena. What, jaký brouci. Ty vole, jestli tady bude, vole, ta bába. What the fuck? Jsou ty tři dcery, nebo sestry? Daughters, no. Dcery. What? Kde to je, vole? Ty vole, zalítku. Man blood. Mužská krev, fakt? To jako táhnou, ne? Na polítkách, vole. Někam nás táhnou. Hm. Paráda, no. Mother, I bring you fresh prey. You are so kind. Aha, tak to jsou tyhle ty tři dcery, které tam byly na tom obrázku. Aha. Bella, Cassandra a někdo ještě, to si nepamatuju, tu třetí. Daniela. Jo, Daniela. Well, Ethan Winters. You escaped my little brother's idiot. Okay. Did you? Let's see how special you. Kamu, jak tady jsou, ne? Yes, mother. What? What?
Tak ona je upírka. Starting to go a little stiff. Then let's devour his man flesh quickly, mother. But I am the one who captured him. Now, now, daughters. First, I must inform Mother Miranda. But later, well, there will be enough for everyone. Budeme. Zvedněte ho, what? Au. To jsme vyšší jak ona. To je docela dudy. Proč ho zvedla? Tak se musí schýbat. Nic ne, kámo. What? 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 OK lidi, ale my to necháme do příštího dílu. Seznámili jsme se s pěti nějakýma bossema. Myslím si, že proti ním budeme bojovat, jako to bylo v minulém díle, nebo jako díle, v minulé hře, v minulém partu. No já nevím, jak to říct, prostě v minulý hře, v sedmičce, v této hry, tak tam jsme bojovali taky proti členům rodiny a tady budeme asi bojovat proti tím bossům, který jsme tam viděli na tom sjemu. Takže já doufám, že se vám dnešní video líbilo, určitě zanechávejte like a odběr a v příštím díle se můžete těšit na to, jak bude hrát Snowman. Takže já se s váma loučím, i Snowman se s váma loučí a zatím zdarec. Čau.